těm 10 letům je tady opět potomků více. Neubýváme, spíš naopak, takže to je určitě dobrá zpráva. Chci vám říct, že přestože tam naskočilo nějaký datum, tak já pořád si připadám jako kluk, který proháněl obruč hliněnou ulicí v Barýrně, ale nějak jsem se zase teďka přenesl do už kmeckého věku, kde moji největší pomockou je diář, který mám poznamenaný datumy návštěv v onkologii, neurologii a dalších logiích. Tak když už jsem v tom filozofování, tak v podstatě jsem se dostal k tomu, že vlastně to nejdůležitější je vždycky ta naše přítomnost teď hned. V minulosti už nic neuděláme a budou jsme někde ve hvězdách. Takže bych vám chtěl všem poděkovat za tuto účast. Jestli dovolíte, ještě bych zvlášť extra poděkoval vzhledem k tomu, že jsem ustrnul pořád u té obruče a nenaučil jsem se prát, žehlit, uklízet, vařit, zašívat. A to všechno, tuto činnost vlastně vykonává už víc jak 30 let pro mě moje žena, takže bych i tímto chtěl poděkovat za veškerou péči a vám prostě moc děkuju za vaši účast. Doufám, že zase ještě budou nějaký další jubilea, že už ne moje, ale něčí z vás, na který bychom se mohli zase sejít. Děkuji vám a připijím nám všem. Prosím, zvedněte číslo. Takže na zdraví. Na zdraví. Šimone. Na tvoje věčné mládí. Jo, děkuji.